dnešním díle Bez frází plus je naším hostem Radek Brunner, ultramaratonský běžec, který během 6 účastí na Spartatlonu dokázal být 3x druhý a 2x třetí. Mimo toho je také mistrem republiky v běhu na 24 hodin a na 100 kilometrů. A pro ty z vás, kteří se chcete dovědět o jeho příběhu více, tak se ho můžete přečíst na webu Bez frází pod názvem A pak jim uteču. Radku, ahoj. Ahoj. Radku, my jsme se naposled fyzicky viděli na začátku listopadu na představení Sand Art, který Bez frází ve spolupráci se Cirkem La Putica spojilo umění se sportem. Jak se ti to líbilo? No tak bylo to určitě zajímavý. Jako ten první moment takovej vlastně při tom začátku jsem si říkal, jako co to prostě znamená, protože najednou tam jako vidíš nějakýho hokejistu, který střílí do brány, chodí se furt napít, že jo. Honza Veleba si tam prostě skáče přes překážky a někdo tam prostě mačká stopky a čeká 5 minut prostě. Tak takový, ty první momenty byly takový hodně rozpačitý, jo, že jsem si říkal, co si vlastně o tomhle mám myslet, co to jako přináší. Na druhou stranu, potom, když se to vlastně spojilo jako s tou hudbou a nasvítilo, tak to byl prostě úplně jiný zážitek. Najednou jako, jak bych to řekl, prostě, jako když najednou spojíš jakoby úplně takovej ten surovej pohyb, prostě najednou s tím něčím, co je jakoby ta přidaná hodnota, co najednou do toho vnímáš úplně jinak, tak dostaneš jakoby z toho sportu vlastně úplně jiný náhled. Najednou je to umění prostě. Najednou je to jak něco, jak když je to, jo, ne prostě automatický pohyb toho člověka, ale prostě něco, co jakoby natrénoval jak divadelní představení. Prostě najednou to působí úplně jinak. Jako. Takže ta druhá část byla úplně úžasná. Prostě, no. Ta druhá část, já musím říct, že tam se toho odehrávalo mnoho. Co se dělo v tobě právě při té druhé části, kdy najednou mimo toho samotného sportu tam byly zvukový vněmy, bylo to nasvícený, bylo tam hodně víc emocí. Jo, určitě, jako prostě najednou vnímáš prostě najednou, jednak třeba i ten obyčejný běh prostě, jo, když běží někdo na běhátku, najednou to vnímáš úplně jinak ve chvíli, kdy na něj svítí prostě národní barvy, kdy za ním vlaje cosi prostě, jo, nebo i, já nevím, ty zápasníci prostě, když tam najednou ve fracích prostě jako boxujou a perou se, tak to je všechno úplně jiný, jo. Jo, teď prostě, když tam prostě do koše prostě lítá Mičuda prostě od holky krásně prostě oblečený, jo, v podpacích, no to je jakoby úplně, to je úplně jiný vnímání toho sportu. Nevím, jak to popsat, to prostě jsou věci, které blbě se popisujou, ty je potřeba vidět prostě nebo zažít, jako no. Chodíš nebo chodíte s manželkou na kulturu? No, tak chodíme, no, když nějaká je, no. Tak, a když je, co když máte rádi? Je, tak, hele, tak všechno možný, jako občas nějaký kino prostě zajímavý, nový, když je nějaký přínosný prostě, divadlo prostě, já chodím nejvíc do divadla, když jsem v lázních, jo. To prostě tam, jako toho nachodím asi do divadla bych si skoro nejvíc, bohužel většinou vždycky mám štěstí, že tam jdeme na něco, co je úplná krávovina prostě, tak to mě jako tak trošku vždycky zklamé, ale... Ale jinak tak, no, koncerty, třeba teď máme jako super lístky na Jirku Korna, prostě jeho výroční koncert na 70 let, jo, tak už 2 roky se odkládá, tak si říkám, až mu bude 75, tak snad ten koncert konečně bude prostě, jo. No, takže chodili bychom třeba víc, kdyby byla možnost, no. Tak držme si palce, ať ty časy nastanou. Pojďme se dostat k tomu, jak jsem na začátku zmiňoval, ty letos v druhé polovině září si se zúčastnil už tvýho 6. Spartatlonu. Byl jsi na 2. místě v čase, který byl pro tebe historicky 2. nejlepší, potom nejlepším z roku 2017. Jaký ten letošní Spartatlon pro tebe byl? No, tak já jsem si myslel, že je to můj poslední Spartatlon, takže byl takový jakoby výroční, bych řekl, nebo... tak to zatím furt beru, jako že to asi byl možná ten poslední, takže prostě jsem si ho chtěl jako úplně maximálně užít, takže jednak jsem se na něj připravoval zase trošku jinak než na ty předchozí, prostě snažil jsem se jako fakt do té přípravy nacpat nějaký nový podněty a něco, co jsem si myslel, že pomůže prostě. A jel jsem tam vlastně s tím, že jsem každý ten moment, který jsme tam byli, tak jsem si chtěl prostě užít úplně naplno.
což je pravdou, že některé momenty jsem si jako užil fakt tak naplno, že to jsem tam nikdy ještě nezažil a to bylo super, no. Konkrétně? Konkrétně hlavně po závodní party, ta teda byla fakt tak jako ostrá, že takovou jsme tam v životě neměli, jako, která vlastně začala někdy v 8 a končila druhý den někdy v 6 ráno, prostě jako jo, tak to bylo jako super prostě, no. Co se pilo? Ouzo? Ne, pilo se, hele, to bylo takový v době vlastně všech opatření, to bylo takový, že ani v Řecku se snad nesmělo jako veřejně tančit a takovýhle, ale na té party se to vždycky zvrhne prostě v takovou prostě pařbu hromadnou, taneční a všechno, takže pilo se víno hodně a v podstatě s vínem jsme pak pokračovali až do rána, ale to už jsme pokračovali někde, že jsme šli pěšky do hotelu prostě po pláži. Na pláži pak všichni do naha prostě, do moře někdy ve 3 ráno prostě, jo, ještě s Italama prostě, co s náma šli nakonec společně, takže jako fakt to bylo super, no. Jako takhle jsem si to užil absolutně maximálně, ten druhý den, ten byl teda strašný, jako to bylo jako velký utrpení. A vlastně, když na to vzpomínám, tak i ta první party, jako po tom doběhu, která je v sobotu ještě ve Spartě, tak ta byla taky super, protože to, co mi dali ve Spartě jako tu cenu, prostě tu trofej, tak tu jsem pak zapomněl. A vlastně jsem si na to vzpomněl, že jsem ji ve Spartě nechal na hotelu až za 2 dny vlastně v Aténách. No. Takže tím se mi potvrdilo, že ty ceny pro mě nejsou to podstatný, že prostě podstatný jsou ty zážitky. Jako, no. Zážitky tě nikdo nevezme. Bylo to třeba o to silnější, že na třetím místě skončil další Čech Milan Šumný? Tak asi neřekl bych úplně, že by to o to bylo jako silnější. Samozřejmě my jsme jako, jeli jsme tam s tím, ať jak já, tak Milan, tak vlastně i Jirka Horčička vlastně s tím, co jsme zaběhli třeba v létě na republikovém šampionátu na 24 hodin, protože ty výkony, které jsme tam zaběhli, tak dávali známku toho, že bychom tady měli zaběhnout jako fakt jako v té top 10, jo. Což se v podstatě ukázalo, že jako to, že jako jsme na to měli, jo. Takže ani bych, ale neřekl bych, že moje jakoby pocity se zvýraznily tím, že Milan byl třetí, samozřejmě, kdyby Milan byl druhý a třetí, tak bych neměl až takovou radost třeba, takže takhle to bylo ještě dobrý. Ale já jsem tam jel, že jsem chtěl prostě zkusit to nejlepší místo, no, takže vždycky, víš co, vždycky je to takový, jako rok od roku je to jakoby obtížnější, no, bych tak řekl, že tam jedeš, samozřejmě jsi šťastný z toho, protože co by za to kurňa jiný dal, být druhej prostě, jo. To zas nemůžu být jakoby nenamlsanej, že řeknu, a tak jsem byl zase druhej prostě, jo. Já to občas řeknu samozřejmě, ale říkám to jakoby z hecu prostě, říkám to z legrace jako každý, no, tak jsem byl zase druhej, první lůze prostě, no. Co se dá dělat, no, zase jsem prohrál, jo. Ale myslím to samozřejmě, jsem za to šťastný jako, jo. A samozřejmě za kluky jsem taky šťastný. Jak za Milana, který jako ten na to trénoval taky x let prostě teďka, že jo, připravoval se na to, měl zdravotní problémy v podstatě před nějakýma 2 rokama, nemohl jít ani na šampionát, na 24, prostě, protože se celý rok křesal z nějaké operace kolene, takže splnil si sen prostě. A Jirka, věřím, že kdyby Jirka běžel prostě se supportem, tak se a dostal taky ještě o kus vejš, jako jo. Jak už jsem zmínil, tvůj nejlepší čas byl v roce 2017, kterým si udělal taky druhý místo 22:49:37. A historicky od té doby, co se to běhá od roku 1983, tak s tímhletým časem by si zvítězil ve 29 závodech z celkových 38 závodů. Myslel jsi na to někdy, že prostě kdyby se to sešlo jinak, tak že si mohl stát úplně nejvejš? Ale já nevím, jak to říct. Jako když vezmu třeba i ten letošní čas, tak i s tím, nevím, jestli máš tabulku, kolikrát bych vyhrál s letošním časem, ale ono i s tím letošním časem bych vyhrál prostě spoustakrát. I vlastně na předchozím Spartatlonu, kde jsem doběh třetí, tak bych s tím letošním časem taky vyhrál prostě, jo. Takže ono je to prostě, to se nedá ani asi takhle úplně prostě popsat, prostě vždycky se objeví někdo, kdo je dobrý, no. Vždycky prostě je to tak, že asi, a třeba ještě ten čas nepřišel, třeba se to ještě jednou povede, nebo prostě se to nepovede a budu navždycky jako prostě druhej, no. I to je možný, no. Ty jsi celkově šestý muž s šestým nejlepším časem, když vezmeme všechny časy dohromady, tak vlastně jsi devátý v těch tabulkách. Na prvních 4 místech je Řek, který drží i nejlepší čas celkově, což je Janis Kouros s časem
20 hodin 25 minut přesně. To je mimo jiné taky jediný člověk na světě, který při 24 hodinách běhu dokázal uběhnout víc než 300 kilometrů, konkrétně 303 kilometrů. Je to vůbec ještě člověk, tenhle ten běžec? No, člověk to je, pořád žije a letošní rok ukázal, že to není prostě žádný bůh, protože ten rekord, co jsi zmínil za těch 24 hodin, ten už je posunutý letos. A kdy? No, to jsem... letos v srpnu, na konci srpna, ho posunul Saša Sorokin, Litevec, mimochodem člověk, který mě v tom roce 2017 předběhl na Spartathlonu. Jo. Takže ten zaběhl na konci srpna v Polsku 309 kilometrů, takže o 6 kilometrů překonal tenhleten čas, tenhleten výkon. A krom něj teda tam ještě 295 kilometrů zaběh Ukrajinec Tkačuk, jo. Který, kdyby to zaběh bez Sorokina, tak byl oslavovaný, že prostě další člověk, který se přiblížil metě 300 kilometrů, ale takhle vlastně nikoho nezajímá, protože byl až druhej, jo. To je to neštěstí těch druhých prostě, protože nikoho nezajímá, jo. Ale prostě Sorokin zaběh 309 a to je prostě ukázal, spíš bych řekl, že ukázal. Všichni za celou dobu vlastně od té doby, než Kouros se na těch 300 kilometrů tlačil, já nevím kolik, 8 let se pokoušel to překonat. A vždycky se dostal, já nevím, 295, 292, prostě nikdy to nepřekonal. A pak to jednou jedinkrát zaběh, řekl, to vydrží staletí. A tak to prostě všichni brali, to vydrží staletí, nic, nikdo to nepřekoná. No a Saša ukázal, že to ne prostě. Jo. A věřím tomu, že on to teď nastartoval a že možná příští rok nebo přes příští, přes těch 300 se rozhodně podívá někdo další. Jo. To je přesně takový ten spouštěč. Najednou to jde, všichni vědí, aha, už to jde a už to pojede. Jak v Ironmanu, když byla prostě 8-hodinová hranice, že jo. Něco prostě, co se nedalo překonat a najednou to tam sáčkujou všichni prostě, jo. Ty to budeš vědět z hlavy. Jaký je to tempo na kilák, když se chceš dostat přes těch 300 kilometrů za těch 24 hodin? No, já nevím, kolik je přes 300, to mě nezajímalo, ale já jsem si spočítal, kolik to bylo na ten svěťák Kourosův, abych se ho překonal. A to bylo 4 minuty 44 vteřin na kilák. Přesně. 4:44. Ale teď tím, díky tomuhle tomu novému rekordu už je to 4 minuty 38 vteřin na kilák, jo. Takže teď už musíš trénovat 4:38, aby si překonal ten rekord stávající. Pro mnoha běžců je náročen uběhnout 1 kilometr tímhle tempem, natož tímhle tempem běžet 24 hodin. Jo, jako hele, věřím tomu prostě, to tempo je fakt absolutně vražedný. Jo. A spíš zajímavý na tom je, že v podstatě i ten Kouros běhal všechny závody stylem, že jakoby rozeběh to rychle a stále zpomaloval. Jo. Všechny jeho výkony a všechny jeho svěťáky byly stavěný na tom, že prostě rychlej začátek a neustálý zpomalování. Ale na začátku si vytvořil, nebo v první půlce si vytvořil takový náskok, že už ho nikdy nikdo nedoběh prostě při těch závodech. Kdežto to, co teď předvedl Saša Sorokin, to bylo absolutně odlišný, protože on ukázal, že ta 24 se dá zaběhnout na takovýhle výkon konstantním tempem. On v podstatě vyběh na začátku a běžel furt někde 4:30, 4:35 a to držel až do konce, kdy zpomalil na nějakých 4:40, 4:45 prostě. Takže velmi malý rozestup, on se v podstatě téměř nepodíval přes 5 minut, jako jo, v žádném kilometru, což je prostě neskutečný. Absolutně vyrovnaný výkon, jo. Dobře naprogramovaný robot. Jo, přesně tak. Mimochodem, bohužel všechny tyhle výkony, víš co, ultra bylo vždycky takový hodně amatérský prostě. To byli lidi, kteří chodili do práce, jo, a měli to jako koníček. To byl takový trošku jiný sport. Ale poslední roky se z toho prostě stává opravdu taková jakoby profesionální záležitost. Takže on, ani Saša se tím netají prostě, že od roku 2019, v podstatě půl roku předtím, než vyhrál mistrovství světa, tak už jakoby víceméně nepracoval a začal se soustředit jenom na sport a tu práci měl jenom takový doplněk, že občas tam byl a od toho roku 2019 se stal v podstatě profi atletem. A po tom zaběhnutí toho svěťáku bych až řekl úplně tak, nevím jak to jakoby popsat, ale najednou, tak jak on byl takový strašně, jakoby bych řekl, skromnej, tichej, nenápadnej, tak najednou prostě zahlcuje sociální média prostě na Instagramu, příběhy, fotky,
na Facebooku furt nějaký prostě svoje stories a tady ty nesmysly prostě, jo. Takže dennodenně prostě sdílí ze svého života hromadu informací, všude reklamní vsuvky prostě, takový úplně mi to až jako přijde jako by smutný, že vlastně za to, jako by, já nevím, jak to říct, za to, za co prostě jsem si ho strašně vážil, jaký byl takový prostě tichý, hodný kluk od někuď, tak najednou se z něj stává jakoby hrozná, jakoby sociálně, mediální prostě persona, která sdílí pomalu i to, že jde na záchod a vrátí se. Jako. Rozumím, prodal svoji duši komerčnímu čertu. No, jako je to jasný, jako prostě každý chce na tom úspěchu jakoby nějakou, nějakým způsobem prostě utržit a samozřejmě chce se posouvat, takže de facto tu práci opustil, dneska nebo včera zrovna odletěl do Keni prostě zase na měsíc soustředění, jo, takže stal se z něj prostě jakoby na 100% prostě profík, no. Takže jakoby chtěl jsem tím říct, že jakoby jsou sporty, kde samozřejmě se ta špička neustále pohybuje jenom v té profi jakoby úrovni a žádný amatér nemá šanci tam ani nahlídnout, kdežto v tom ultra to byly prostě fakt všechno lidi, kteří byli prostě normálně zaměstnaní a měli to vlastně jako takový nějaký hobby po práci. Jo, protože v ultra nebyly žádný peníze, nebyly sponzoři, nebylo nic, ale ty poslední roky se ukazuje, že se to tam jakoby tlačí a to není jenom prostě ten Saša, to jsou prostě i jiný ty silniční běžci, který se jakoby uchytli a začali víc jako do toho prostě protlačovat se peníze a uvidíme. A samozřejmě tím roste i možná ta výkonnost, jako jo, takže všechno je něčím podmíněný, takže možná se objeví další profíci, kteří budou sázet 300 kilometrů jak na běžícím páse. No. Radku, pojďme zpátky k tobě, k tým šesti tvým startům na Spartatlonu. Z jakého pohledu se to vyvíjelo? Jak to bylo různé, ať už to se týká přípravy nebo samotného průběhu? Jako rozdíly mezi těma ročníky? Přesně tak. Ale nevím, jako pro mě, jako emocionálně nejlepší ročník byl ten první a to navždy asi zůstane prostě. To byl ten první ročník, kdy jsem paradoxně doběh 30., ale prostě se mi to jako líbilo, ani ne snad celý ten závod, jako jo, ale ten doběh prostě, ten doběh po té promenádě prostě k tomu králi, ta finální rovinka, to prostě bylo neskutečný. Špalíry lidí, prostě všechno úžasný, jako by to dokončení vůbec, že jsi to zvládnul prostě, jo, to je nezapomenutelný. A každý vlastně, kdo tam byl, tak říká, ten první zážitek byl prostě nepopsatelný a jedinečný. Jo, možná to není jenom na Spartatlonu, je to ve spoustě různých věcí, jako v životě, ale prostě tak to je. To popisuješ ve svém příběhu, že vlastně, když jsi dobíhal k soše krále Leonidase, tak si plakal. Ano, ano, ale to je skoro vždycky. Jenom letos jsem tam doběh, nebrečel jsem a řekl jsem, kurva jo, to vím jako letos, to jsem viděl na nějakém videu, protože jsem tomu jako nevěřil, že byl jsem fakt letos, jsem byl na sebe tak naštvaný tu druhou půlku prostě, že jsem jakoby ani neměl čas tam brečet, no, tak jsem prostě jako jenom tam zařval kvídle ty a byl, no. Takže ten, jakoby ten letošní byl v podstatě takový, tam jsem nebrečel, tam prostě jsem opravdu jakoby to vzal, že jsem byl vzteklej tu druhou část prostě závodu, ale ten první byl nejlepší, no. Ty všechny, co byly po tom prvním, byly hezký prostě, jo. Samozřejmě bych řekl, že druhý byl jasný, tam jsem si prostě nějakým způsobem vysnil, budu na bedně a prostě se to splnilo, takže jsem doběhl do cíle, říkal jsem, jo, jsem na bedně, věděl jsem to, že to tak bude, hotovo. Další rok, to bylo v podstatě, bych řekl, úplně stejný, že jsem si tak nějak taky jako říkal, ještě se zlepším prostě, tak jsem se zlepšil, nebyl jsem třetí, byl jsem druhej. Další rok jsem měl nějaký zdravotní problémy, takže tam naopak jakoby jsem si toho víc vážil, že se mi to povedlo vůbec, takže to bylo takový spíš překvapení i pro mě samotnýmo. No a potom, pak už mi to nějak splývá, pak už to vlastně ani úplně nepamatuju, jako jo. Takže, ale vždycky bych řekl, že jakoby na tomhle závodě se mi nejlíp běžela jako ta druhá část, že jsem si tak nějak prostě jakoby věděl, že v té druhé části mě nikdo nedoběhne a vždycky spíš já někoho ještě prostě dokážu zkosit, jako jo. Takže to je takovej spíš i, že to ti samozřejmě jako pomůže prostě v hlavě, že víš, že i když se něco podělá jakoby v té první půlce, tak se to furt dá zachránit, jo. Nebo že si říkám prostě, tak když já jsem třeba v tom roce 2017 zaběh takový čas a vím, že na startu nestojí nikdo s takovým časem,
A jsou to lidi prostě, kteří tam třeba běželi, tak furt proti ním mám tu šanci, prostě mám tu výhodu. Takže to jakoby z pohledu té taktiky nebo takového toho sebevědomí prostě beru jakoby určitě velkou výhodu. Ale z emocionálního hlediska pro mě jakoby nejvíc znamenalo prostě ten první ročník, kdy jsem doběh jakoby na 30. místě, takže jakoby relativně jako hodně vzadu, nebo vzadu prostě, jo, zdaleka ne ani v top 10, ale prostě jsem jakoby to prožil úplně nejvíc jako ten závod. A to bylo přesně jako ten spouště, jsem říkal, to je můj závod, tady chci jednou prostě vyhrát, jo. A vlastně furt tu cestu ještě jakoby pokračuju a furt jsem se na ní ještě nedostal nějak nakonec, no. Takový to, že dokáže sám sebe vůbec, že ses dostal při tom prvním závodě do cíle. Popisuješ vlastně tohleto všechno ve svém příběhu, přesně to, jak jsi říkal, že v tom roce 2016 doběh třetí, že jsi to prostě naplánoval, že na té bedně budeš a nakonec jsi tam byl. Já se ještě vrátím k těm šesti. Třeba lišila se v těch jednotlivých letech příprava na to nějakým způsobem, nebo vždycky byla stejná? Ne, tak jako vždycky samozřejmě snažím se jakoby hledat cesty, které jakoby mi pomůžou, které budou prostě jakoby tak, abych se zlepšil. A nejenom třeba k tomuhle závodu, ale i v těch ostatních. Jo. Zajímavý bylo, že třeba já jsem vlastně, když jsem si speciálně na ten letošní rok, na který jsem se jako fakt hodně zaměřil v té přípravě a zase znovu jsem se na něj hodně soustředil, tak jsem právě rekapituloval všechno tu přípravu těch roků předtím. A dospěl jsem k tomu, že vlastně teprve jsem si letos vlastně uvědomil, že svoje nejlepší výkony, nejenom na Spartathlonu, ale i na jiných závodech, jsem zaběhl v roce 2017. Jo, prostě 24 hodinovku jsem měl osobák z roku 2017, prostě maraton, myslím, že taky prostě desítku, jako fakt tam se mi běhalo nejlíp na všech těch dlouhých distancích, tak jsem prostě si prošel celý ten rok a co jsem dělal a co bylo jinak než ty předchozí roky, a zkusil jsem to jakoby ještě víc jako vylepšit, jo. Takže jsem jako to vylepšil, fakt jsem běhal prostě letos takový extrém, já nevím, 60-kilometrový tempový běhy třeba po 3:55 prostě, jo. A takový jako opravdu věci, které jsem věřil, že tomu pomůžou. Začal jsem víc jakoby na sílu prostě, protože na tom Spartathlonu tu sílu potřebuješ, jsou tam nějaký kopce prostě. Takže takovýhle všechny záležitosti, no, podařilo se mi zase letos si vylepšit osobák na těch 24 hodin, což byl přesně takovej ten spouštěč, že jsem si říkal, je to dobrá cesta, prostě jsem na ní. A ve finále, když jako to, vezmu ten výsledek na tom Spartathlonu, tak byl sice, nebyl to ten osobák na Spartathlonu, ale když to vezmu, že jsem tam ještě nějakých 20 minut prostě bloudil, no tak když si odečtu těch 20 minut, tak jsem tolik jakoby za tím svým top výsledkem jako nezaostal, no. Takže možná to mohlo být i pod 23 hodin zase, no. Tak jsi tam téměř byl. No. To je pravda. O tobě je známý, že jsi velký, že rád experimentuješ s tím svým tělem a s tou svojí přípravou. Ty vlastně i v tom svém příběhu popisuješ, že jeden čas si zkusil maďarského trenéra a nevyhovalo tě to. Že až tak neposloucháš to, kolik jak by si měl pracovat s laktátem nebo s dalšíma věcma. Že opravdu se snažíš vnímat to tělo sám zevnitř ze sebe. Měl jsi to tak vždycky, nebo jsi si k tomuhle musel dojít nějakým způsobem? Ne, určitě jsem to tak neměl. A jako já jsem jako v podstatě vždycky sledoval jakoby okolí. To znamená, vždycky mě zajímalo, nezajímalo mě, co běhá ten někdo, kdo je horší. Zajímalo mě vždycky, jak trénuje ten, kdo je lepší. Protože samozřejmě chceš se od někoho přiučit, nebo možná, že z 50 různých jakoby postupů si vyzobeš něco, co zabere na tebe. A samozřejmě někdy to zabere, někdy to nezabere. Takže vždycky jsem prostě sledoval, co běhají ty, který jsou první, jo? Prostě ty, kterým se daří. A to jsem bral jako, to je možná ta cesta, která by mi vyhovovala. A samozřejmě spousta těch cest byla slepejch, takže to nedá se úplně jako kor v tom ultra se nedá jako kopírovat někdo jiný, ale můžeš si z toho vzít nějaký jakoby ponaučení. No, pravdou je, že jakoby když jakoby bych měl vzít ty různé cesty na ultra, tak ty jsou tak diametrálně odlišný, že je to prostě až nepochopitelný, že kolikrát stejného výsledku dosáhne člověk, který v životě neběhal kopce a v životě se nepodíval třeba na tempovém běhu po 4 minuty na kilák
A naopak někdo, kdo prostě dupe kopce, kdo běhá 3-10 prostě na kiláky, intervaly a prostě zaběhnou ve finále třeba 24 hodin na stejném výkonu. Takže strašně moc tam dělá samozřejmě jakoby ta příprava, ale hrozně moc věřím tomu, že dělá prostě hlava. Psychická příprava, mentální příprava. To je prostě jakoby fakt, v tom ultra věřím, že ta hlava je, jo, to je strašně moc. Jako. Protože na desíce, na maratonu, jo, když na desíce jak seš půl hodiny, na maratonu 2 hodiny prostě sám se sebou, ale na takovém běhu seš se sebou 24 hodin. Jo. To ve chvíli, kdy máš rozhašenou hlavu, prostě tak 24 hodin, to je, to tě úplně ta hlava vyřídí, jakoby vyřídí tě vlastně, řekne ti sama, nemáš na to, zabal to, vybodni se na to. No a pak co udělá tělo, se na to vybodne, že jo, protože tak, jak se říká, když ty si myslíš, že nemůžeš, tak ještě 10krát můžeš, tak to je přesně ono. Když si to tělo myslí a hlava, že už nemůžeš, tak můžeš furt prostě, jenom to chce někde do toho hrábnout a najít to prostě, jo. To je ten, řekl bych, že to je ten největší boj při tom ultra tohle prostě, no. Ty v tom svým příběhu právě, že pod tvým prvním Spartatlonu si obepsal první tři, jestli to říkám dobře, a právě tam si zjistil, že každý k tomu má absolutně... Předním. Jo, ano, máš pravdu, po něm. Po něm, po tom prvním, v tom příběhu to takhle je. A že vlastně si zjistil, že každý k tomu přistupuje diametrálně jinak. A ty jsi to pak zkusil, to, jak třeba oni trénovali, abys to vyzkoušel na sobě, nebo jenom ses na to chtěl podívat, protože tě to zajímalo? No, ne, jako nic z toho jsem neskusil, jako jo, já jsem si jakoby tvořil vlastně ten svůj tréninkový jako systém, jsem si tvořil jako sám na sobě vlastně, zkoušel jsem jednotlivé věci, co mě jako fungovaly a hlavně, co mě bavily. Nebudu dělat v tréninku něco, co mě nebaví prostě, jo, to je to zásadní, takže i kdyby mi někdo řekl prostě, vyhraješ Spartatlon, když budeš běhat 100-metrový kopce 4x týdně, tak to prostě dělat nebudu. Jo, to prostě není cesta, jakoby, protože bych neměl radost z té cesty k tomu cíli. Jo, to, jako, to prostě tak není. Já chci běhat tak, aby mě to bavilo, takže jsem si v tom tréninku našel takový typy tréninku, který mě baví, který běhám rád a který mi nějakým způsobem fungují. A samozřejmě akceptuju to, že kdybych něco ještě dalšího zařadil, že by to bylo lepší, ale když mě to nebaví, tak to dělat nebudu. Že jo? Já prostě chci to dělat, protože mě to baví a ne protože jako je to... nějaký tlačení prostě do nějakého výsledku. Na to už jsem starý a na to ani to není moje obživa, abych byl nucen prostě ten výsledek dát. Jako já si to chci užívat prostě. No. Nebo užívat, to je blbý slovo, ono si to ultra si neužívat. Ale prostě je to, jako užít si to i s tím špatným prostě, i s tím, jakoby, kdy se trápíš, kdy to prostě nejde, ale jako chci se překonat prostě. No. Chci zkusit, jak se dokážu vždycky překonat. Ty děláš velmi extrémní sport, kde neustále posouváš svoji osobní hranici. A říkal jsi tam, že je absolutně rozhodující hlava. Jak Radek Brunner si drží zdravý myšlenky ve chvíli, kdy mu hlava říká zabal to, vykašli se na to, skonči, už nemůžeš? No to nejde prostě. To, když tohle nastane... tak tě to jako rozloží. Prostě ve chvíli, kdy ti tohle hlava při tom závodě říká, tak to je zlé, protože já se jako snažím v tom tréninku připravovat na to, aby se tenhle moment nestal. Prostě. To znamená, připravuju se na to, že nastanou špatný momenty a jako si je vizualizuju, může nastat tohle a musím udělat tohle prostě. Jo, jako konkrétně. Na to řešení. Konkrétně. To znamená, konkrétně třeba. Na letošek jsem se připravoval, přesně jsem si zase... tím, že fakt na ten letošek bych řekl, že jsem se jakoby až úplně jako extrémně připravoval i po téhle stránce, jakoby teoretický ve všem tomhle tom, jo, když jsem prostě předtím jsem tam fakt jezdil úplně, že jako jsem říkal, tyve, tak všichni tady mají support nebo z té topky prostě, co běhají vepředu, všichni to mají naplánovaný, pomalu rozepsaný, prostě kilometr po kilometru, co kde budou jíst, pít, jak co nastane prostě. Já jsem vždycky přijel, takhle jsem si poslal 6 pitlíků na ty checkpointy a nějak jsem běžel a stejně ke konci už jsem se na to vybodnul, že jsem si to ani nebral třeba, jo. Takže jediné, na co jsem se vizuálně vždycky připravoval, bylo to, že prostě budu na bedně. A to byl prostě můj cíl. A to jsem vždycky říkal. Nevím, co se stane v průběhu závodu, ale vím, jak to bude na konci prostě. Jo? To je důležitý. Ale na ten letošek jsem to opravdu bral tak, že jsem si říkal, jasně, vím, že vždycky 70. kilometr je mi zlé, prostě zvracím. Jo? A tam mívám jako nejhorší třeba psychickou prostě takovou bariéru a krizi, kdy prostě je ti zlé,
tím pádem spadne tempo, jo, teď je ti prostě jakoby 10, 15, 20 kilometrů, prostě fakt je to úplně down, kdy tě ostatní předbíhají, to, co tě samozřejmě psychicky úplně deptá, když najednou někdo přes tebe jde a tempem o půl minuty, o minutu rychlejším než ty, tak ti zmizí prostě, ten ti zmizí, za dvě minuty ho nevidíš, tak to je hodně depresivní, jo. Takže jsem se samozřejmě na letošek připravil na to. Mezi 60. až 120. kilometrem bude špatný období, ale jak se dostanu na 120., tam je taková pěkná občerstvačka, tam mají polívku, tam je takový kostelík, říkám, tak tam prostě udělám takhle a běžím a valím to prostě a bude dobře, jako jo. Takže na to jsem byl fakt jako připravený. Doběh jsem na nějaký 65. kilometr, koukám na hodinky, říkám, hele, 65., za chvíli to přijde. No to, jak to hlava prostě nastaví, tak to je. Takže přišel 71. kilák, bylo to tady, tak jsem zvracel, věděl jsem, už je to tady, prostě dobrý. Takže v tomhle směru mě to strašně pomohlo, ale tím, že jsem pak teda někde okolo toho 90. kiláku udělal takovou hovadinu, že jsem prostě někam uhnul z trati jinam, než jsem měl běžet, tak to mě ještě pak tak naštvalo, že už jsem neměl čas čekat na ten 120. kilometr a musel jsem začít jakoby bojovat dřív. Jako jo. Takže to zase bylo takový o to zajímavější. No. Radku, ještě pojďme se vrátit k 71. kilometru. Jasně, ty ses na to připravil, že to přijde. Ale v ten moment, kdy to přišlo, tak co jsi si řekl, že uděláš, jako když to přijde? Bylo tam nějaká, měl jsi nějakou mantru nebo nějakou vizualizaci nebo nějaký dýchání, jako jak vlastně vzdorovat té situaci, aby to šlo podle těch notiček? Já ji nevzdoruju, prostě se vyzvracím a je to, prostě, co tam chceš, tam prostě ne. To je, hele, to je jakoby tak přírodní prostě věc, tam prostě je ti zlé, vyhodíš to ven a musíš se z toho jakoby co nejrychlejš dostat, no. Ale co nejrychlejš, ono to stejně trvá půl hodiny, hodina prostě, než se nějakým způsobem zmátoříš, aby si dokázal zase fungovat. Ale na to jsem žádnou mantru neměl. Já jsem si jenom připravil to, abych věděl, až se tohle stane, až mě bude někdo předbíhat, tak budu prostě vědět. Když jsem s tím počítal, to je součást toho závodu prostě. Tahle ta situace je součást závodu a není to nic mimořádného, co by mě mělo vykolejit prostě. Takhle to je, to bylo nastavené a to je prostě jeden bod té cesty, která vede od startu do cíle. Takže to bylo prostě jediný, jako jo. Ale nic, jako že bych tam speciálního vytvářel, to určitě ne. No. Že jsi věděl, že to je v pořádku a že cesta pokračuje. Jo, není to nic mimořádného, prostě stává se mi to, někdo má kachní žaludek, nestane se mu to, prostě já to mám na takovýhle závode v podstatě pravidelně, takže vím, že 5., 6. hodina přijde to, OK. Ale pak to zmizí a je to dobrý. No. To je krásný přístup. Ty nejenom, že přistupuješ takhle k závodům a k soutěži obecně, ale i ke svýmu zdraví. O tobě je známý to, že máš Bechtěreva, v minulosti jsi měl astma, měl jsi... To mám furt, to se nezmizí. Nebo astma máš pořád, měl jsi plicní emboli a navzdory tomu všemu dosahuješ mimořádných výsledků. Tenhle ten přístup, když se k němu taky dostanu, který máš nastavený tak, že všechno je možné, všechno jde a je to, není to třeba dramatizovat, přestože spousta lidí, včetně profesorů vyhlášených, který se starali o prezidenty a měli tě ve svých rukou, viděli tvoji situaci opačně. To jsi taky měl někde v sobě vždycky, nebo jsi to viděl třeba u rodičů, v kterých jsi měl vzor, nebo k tomu jsi taky dozrál? No já nevím, rodiče nikdy nesportovali, takže tam jsem jako sportovní vzory mít nemohl, ale tak nějak já jsem, víš co, nikdy jsem třeba nedělal kolektivní sporty, nikdy mi nešli prostě. Mě když něco bavilo, tak mě bavilo dělat něco prostě sám, za co si odpovídám od začátku do konce prostě. Něco si natrénuju, mám to. Něco si vytvořím, mám to. Něco podělal jsem si to sám prostě. Jo, přišlo mi to takový, možná je to na jednu stranu jednodušší prostě, protože nemusíš s nikým se dohadovat a vyřešíš si to sám. To je možná i ten důvod, proč jako jsem nedokázal s nikým trénovat, protože jsem potřeboval být sám, protože jsem, moje cesta pro mě byla vždycky ta nejlepší. Jako, a ptát se někoho, jako, tak to je prostě ztráta času, že jo, já si na to přijdu, jako, jo. Najdu si to, co mě vyhovuje. Takže asi možná i
při tom zdraví prostě jsem to tak bral. Na druhou stranu vždycky mně přišlo, že nějaké moje trable prostě zdravotní nejsou tak fatální, jako jsou spousty jiných lidí prostě zdravotní trable. A hlavně, když samozřejmě vezmeš, jako něco je špatně a přijmeš to v té hlavě, je to průšvih, je to špatně, no tak pak se to kumuluje, pak se to ještě víc jako ten problém zvětšuje, že jo? Když ho jako utlumíš, no tak prostě nějaký problém tam je, ale řekneš si OK, no tak prostě ten mají i jiný, tak co, no tak jako jedu dál, dokud to funguje, tak to jde, no. Takže tak takhle to měl přirozeně vždycky. Já nevím, jestli jsem to tak měl vždycky. Hele, já jsem třeba, když jsem běhal v dorostu, nebo no vlastně v dorostu jako na Dukle a chtěl jsem tam na vojnu a nedali mi, prostě nevzali mě na vojnu, jsem si vysnil, půjdu na Duklu, na vojnu, skvělý. Dostal jsem modrou knížku na astma, nemůžu dělat dlouhodobou zátěž. Jsem říkal, ale já chci na tu Duklu. Ne, prostě modrá knížka, když se udusíte, prostě tečka. Tak jsem se na to běhání vykašlal třeba. Tam mě to prostě bylo takový, že jsem to klidně opustil, jako bylo mi to úplně jedno, jo. Takže to nebylo, že bych si jako nějakou cestu vysnil a prostě bych za ní šel, jo. Prostě jsem najednou to opustil, prostě bylo mi to fuk, jako. Ale zase třeba možná ve spoustě, a ono k tomu taky člověk dozrává nějakým způsobem, jako. A je možný, že i třeba ty problémy, které se postupem času jakoby člověk si jakoby navlíká ty korálky problémů prostě, tak pak to vezme jakoby čím je starší, jako jinak, no. A jako si nabere ty zkušenosti, které prostě ve 20 nemáš a v 45, ve 46 už je máš, takže k tomu i přistupuješ jinak. Na druhou stranu i tak, jak jsem třeba přistupoval ke svýmu zdraví, že jsem na něj byl opravdu lempl ve spoustě věcí a i jsem říkal, všechno se dá přeběhat a tohle, tak od toho už dávám ruce pryč prostě, jo, a už to neříkám, že všechno se dá přeběhat, že fakt jsou věci, které se přeběhat nedají a je blbost je přeběhávat a to je třeba bohužel i kolikrát, že někdo mi řekne, ty, já jsem někde viděl nějaký rozhovor s tebou, kde si říkal, to prostě je super, tohle jsem přeběhal. Neříkám, no ale já už si to nemyslím prostě, jo. Ale už se to nedá vzít zpátky, to prostě nenatočíš to, co si řekl před 5 lety, před 10 někomu, prostě to už nenatočíš najednou jinak, jo. Ale vyvíjíš se prostě a najednou vidíš, jako to tělo si to pamatuje. A to, co si mu proved, to ti vrátí, jo. Takže teď se naopak víc snažím prostě odpočívat, regenerovat prostě a vím, že nebo vím, nevím, kolik mám času tady ještě, ale prostě ten, co mám, tak chci využít tak, abych furt mohl se hejbat, mohl sportovat a nechci to, už to nechci hnát do toho, že prostě budu rok trénovat na doraz a pak prostě budu sotva se hejbat a už budu chodit někam do parku krmit holuby, prostě chci třeba běhat ještě v 60, nebo aspoň si jít zaběhat, že jo, nebo se jet projet na kole, nebo jít na kopec někam prostě a ne bej, protože máš prostě 2 umělý klouby v kolenou a nemůžeš nic, no. Takže v tomhle směru jsem jako hodně povolil. Jako. Je pravda, že život je dynamický a není třeba ulpívat to, co platilo v jeden moment, tak se klidně může změnit nebo zůstat a není třeba na tom ulpívat. Radku, můžeš sdílet tady s posluchačema jednu věc, o které jsme se povídali spolu a ta se týká, když jsi byl naposled v Lázních právě s Bechtěrevem, tak ty jsi tam trošku sportoval. A měl jsi takovou vtipnou komunikaci s tvým ošetřujícím doktorem. Jo, tohle, ty nevím, na co narážíš, už vím, no. Jo, tak já tam jezdím vždycky prostě, že to beru jako takový posezónní jako relax, kdy se jakoby proběhám prostě nějakým způsobem. Vždycky jsem tam jako trénoval, že jsem prostě tam přijel, týden jsem odpočíval 14 dní a pak jsem začal prostě nějak trénovat. Tak letos jsem si fakt říkal po tom Spartatlonu, odpočinu si prostě nic, ale měl jsem tam nějaký, přijel jsem tam zase s nějakýma trablema, že jo, a doktor prostě takový nějaký byl to, nebyl to ani Čech, byl to prostě nějaký Rus, a tak jako, je to jedno, já jako, pak ve finále nakonec jsme si super sedli, akorát on měl pocit, že já mám jako averzi k tomu, že on mluví prostě s přízvukem ruským, ale on v podstatě, když jsem mu zmínil, že tam si budu chodit zaběhat a že normálně jakoby trénuju a tohle, tak mi řekl, ne, tu není sportovní tábor, tady jste na léčení. A tím prostě jako úplně to odřadil jakoby a posunul mě na hranu, jakoby ten se ničí, ten prostě nic. Jako. A snažil se mě jakoby tak nějakým způsobem jakoby usměrnit mezi ty pacienty, který sotva se hejbou, jo, a nějak jako úplně třeba nebo já nevím, jak to říct, prostě mezi
mezi jako komunitu nějakých důchodců, který opravdu jsou tam jakoby úplně sotva jako pohybliví, jo? Tak já dokud můžu, tak se chci hýbat. Ale ve finále my jsme si pak jakoby docela po týdnu si znova všechno vyříkali a sedli jsme si pěkně a dokonce mě pozval k tomu, ať chodím s ním boxovat. Jako jo. Ale musíš říct, co se stalo v mezidobí, jaký závod jsi zaběh? Ne, to až potom bylo. Jako, co myslíš, ten Klínovec? No. Jo, tak to se tam úplně náhodou objevila taková akce, že se tam běhalo prostě nějaké Tour de Klínovec prostě, kterou tam Čeněk Fillinger pořádá prostě. Já jsem tam ani neměl v plánu, já jsem měl v plánu, že pojedu prostě na víkend do Prahy prostě domů a najednou dva dny předtím mi jeden kamarád psal, hele, běží se tam takováhle super akce prostě. A tím, že to mělo takový nějaký charitativní podtext, že prostě všechno startovní nebo výtěžek z toho šel prostě na nemocnou holčičku, já jsem říkal, to je super, prostě tak to chci, to tady zůstávám, nikam nejedu. Takže jsem tam zůstal, 3 dny jsem si zaběhal každý den z jiného strany na Klínovec a to bylo fajn. No. Nejlepší byl ten poslední den, kdy se startoval přímo před tím mým lázeňským domem, takže prostě tam jsem fakt vylezl prostě v 10 hodin z baráku, jo, v trenkách, tričku a tam byl prostě soused z jídelny v oberlích prostě, který jako koukal, říkal, jako tady se něco běží a vy taky běžíte. Já říkám, jo, tak oni běžej, tak já to taky zkusím, no. Když jsme vybíhali na Klínovec, tak jsme tam vlastně vyběhli s jedním klukem vlastně spolu jako první a ten tam stál o těch berlích, tenhle ten soused, jo, a pak večer u večeře mi tam jako lidi říkali vedle od stolu, ty jo, vy jste dobrý, vy jste vyhrál, to gratuluju. A jak to, že jste tak rychle běžel, jak je to možný prostě, jo. Jsem říkal, lázně, no to zabírá prostě, tady to funguje, jako ten radon to působí prostě. Tak to je taková epizoda, tomu doktorovi jsem to neříkal potom, no. Radši. Ne, já jsem tady takovouhle věc mu neřekl, on by z toho byl zase smutný, jako, takže to jsem nechal být. Dobře. Radku, co ti do budoucna čeká teďka? Na co se připravuješ? Na jaký závody? Nepřipravuju se na nic. Teď v sobotu, nevím, kdy tohle budeš vysílat nebo nebudeš, ale teď v sobotu se běží koloběh z Řípu do Prahy, tak jako to je jediná věc, kterou jako mám v plánu, tak to jdeme s Radkou Churáňovou prostě, že jsme to už jednou šli, doběhli jsme třetí, tak letos doufám, že se třeba polepšíme o kousek zase, no tam jsou hezký dorty jako za výhry, nebo byly aspoň, tak doufám, že zase bude, když se to povede, že bude nějaký dort. A jinak vlastně se nepřipravuju fakt na nic prostě. Zatím se nepřipravuju na nic, no. Jediný, co mám jako dohodlý nějakým způsobem, tak je někdy v květnu prostě 24 hodinovka v Polsku. Zrovna na té trati, kde zaběh Sorokin ten svěťák, tak to je jediná věc, kterou mám jako v plánu. A co bude dál, tak nevím, no. Vlastně jsem teď, bych řekl, v takovém útlumu, jakoby jak tréninkovým, tak psychickým, tak fyzickým prostě, že tak nějak potřebuju nějaký restart, nějaký restartovací tlačítko a jakoby se jako znovu namotivovat. Vlastně teď ani nemám, nevím, prostě nemám ani motivaci jako úplně nějak jako se mačkat v tom tréninku, kousat a takže takový hluchý období, bych řekl. Co jiného, kromě běhu, tobě dělá radost? Tak to je spousta věcí. Hele, čím mě to přijde, že jako, jak člověk jako stárne, tak mu dělají fakt jako spousta úplně takových blbostí, prostě radost. Někde se koukneš na pěkný film, říkáš, to bylo dobrý, prostě jo. Někde fakt běžel, teď jsem běžel někde tam ve Varech nahoře, najednou jsem tam prostě potkal nějaký daňky v oboře, tak tam zastavíš, koukáš na ně, říkáš, to je skvělý, prostě ta příroda, to je úžasný. Jako. A vlastně dřív jsem si to vůbec neuvědomoval, tak teď prostě takhle, jako, fakt takový drobný věci, prostě jo, nevím, to možná jsou to úplný blbosti, prostě takovýhle, ale jako spousta takovýhlech nesmyslů prostě ti udělá radost a těžko říct, jako no. Cokoliv prostě, cokoliv, co je fajn, jako myslím si, že v téhle době je potřeba si z každé blbosti najít něco pozitivního, než hledat ty negativní věci, protože těch je strašně moc. No. Radku, poslední otázka. Ty říkáš, že při běhu tě napadá spousta myšlenek, ale je těžký je udržet, aby jsi si je zapamatoval. Co si pamatuješ z poslední doby, za myšlenku, kterou si udržel a kterou si dokázal zrealizovat? Ježiš, to je blbá otázka. Nebo to není blbá otázka, ale nemám na ní odpověď, ale já ti nedokážu říct. Já poslední dobou, já prostě jsem vždycky ten běh používal, prostě jasně, když jsem trénoval, tak se soustředíš na ten trénink a třeba přemýšlíš hodně jakoby o
tom okamžitým momentu, prostě jak se cítíš, jak běžíš, prostě co všechno a vizualizuješ si třeba k tomu konkrétnímu cíli, k tomu závodu. Když běhám jakoby pak třeba v nějakým tom volným období, tak prostě tě napadá, samozřejmě mě napadá hodně hlavně pracovních věcí, prostě, že fakt se mi ta práce motá furt v hlavě a podobně. Ale poslední dobou mám prostě to běhání jako takový útěk prostě od lidí prostě. Bejt sám, jako prostě, jo. Já mám poslední dobou pocit, že jsem furt prostě s někým, furt mezi lidma a já potřebuju prostě asi nějaký úplný fakt restart, jako vypnout, nejradši bych udělal věc, ale prostě na to nemám jakoby odvahu někam vypadnout třeba na měsíc úplně bez všeho, sám, bez nikoho a bejt sám ze sebou prostě někde třeba v nějaký chatě prostě v lese a úplně od všeho se jako odpoutat. Prostě takovou, nevím, jak to říct. Prostě. No usebrat se, potřebuješ se usebrat. Asi možná, já nevím. Prostě mně připadá, že mě kolikrát vyčerpává, prostě já s někým mluvím třeba v práci, prostě jo, někoho tam máš, 2 hodiny s ním o něčem řešíš a já po hodině vlastně zjistím, že ho vůbec nevnímám, že koukám přes něj prostě někam do stěny, jako jo. Že vlastně vůbec nevíš, co ti říká a seš někde úplně jinde, ale vlastně ani nevíš, kde, prostě nevnímáš, jako úplně vypneš, jo, a na konci dne prostě takovýhleho si říkáš, ráno si říkáš, dneska si půjdu zaběhat, prostě bude to super den. A odpoledne jsi vlastně tak vyždímaný prostě jak citron. Vlastně si říkáš, tyjo, nic jsem neudělal a jsem vyždímaný a ještě bych měl jít trénovat. No tak místo toho prostě sedeš proběhnout úplně plonkově, ani nekoukáš na hodinky, prostě jenom běžíš chvíli si vyčistit hlavu, jako vlastně a běžíš a nechceš už o ničem přemýšlet. Prostě už nechci o ničem přemýšlet a jako to úplně, já nevím, prostě jenom běžet. Já nevím, jak to říct, prostě jenom běžet, soustředit se na to, že běžíš. Cítit, jak dejcháš prostě, jestli okolo tebe se něco míhá nebo nemíhá, jestli někde uvidíš, já nevím, nějaký zvíře prostě, nebo prostě třeba vůbec nic, jako. To je třeba i věc, proč já hrozně rád běhám na trasách, který znám, jo. Spousta lidí prostě říká, jak můžeš běhat každý den třeba na stejné trase. Mně to nevadí. Já prostě, to je přesně ten moment, že já tu trasu znám prostě kámen, kde je, jaký je rigol, prostě, kde je obrubník a běžím úplně monotónně. Takže vlastně přepneš na autopilota a seš někde úplně mimo. Mně to přijde, že jak když spíš a máš prostě takový ty fáze hlubokého spánku, kdy vlastně seš úplně mimo, tak to si někdy udělám v tom běhání prostě. A možná proto potřebuji běhat dlouho, abych se jako dlouho dostal do téhle fáze. Říká Radek Brunner, dnešní host bez frází plus. Radku, děkujeme pěkně za milý rozhovor. Já moc děkuji, že jsi mě pozval, no snad to trochu mělo hlavu a patu. No. S tebou vždycky. Vám všem ostatním připomínám Radkův příběh pod názvem A pak jim uteču, který si můžete přečíst na našich webových stránkách. Mějte se hezky, ať se vám daří a u dalšího dílu bez frází plus naviděnou.